Zaplať pánu za ty dary a jsme strašně šťastní, že jsme to zvládli a že jsme vyhráli, takže jsme udrželi ten nulu vzadu, tak taková třešnička na dortu. Tak já jsem to zase tolik neodehrál, takže ve finále zase, jako bylo to dlouhý časově, ale zápasově zase ani tak ne, ale jsem strašně rád, že to tam padlo a že jsem pomohl k tomu, že jsme konečně zvítězili a získali ty kýžený 3 body. Ani nepřekvapilo, tak já jsem viděl, že tam přijde asi druhý balón do vápna po nějakém odraženém balónu, takže jsem to očekával a snažil jsem se jen abych nebyl v offsideu a ve správný moment si odskočit a ten balón mě krásně našel a já už nechci říct, že jsem měl snadnou práci, ale dobře jsem to trefil a zaplať pánu za to. To se těžko říká, jak to bylo těžký, prostě v tu chvíli jsem prostě chtěl dát gól a nepřemýšlel jsem nad tím, jak to je těžký a zaplať pánu, jsem to trefil vedle brankáře. Já jsem samozřejmě měl tu bránu trošku za sebou, takže jsem si úplně nebyl jistý, v jaký jsem pozici. Šel jsem jenom štrejchnout na zadní tyč a vyšlo to úplně nádherně. Jo, řekl bych, že tím prvním golem jsme se trošičku sklidnili. Hráli jsme dobře z bloku, dobře jsme bránili, vlastně jsme Teplice do ničeho nepouštěli. A tím, že jsme dali ten první gol, tak oni trošičku znerozněli, oni museli hrát a to byla trošku úra na náš mlín, protože my jsme hezky pardon, křeč. Ježiši. Tyhle, no, dobrý. Teď nevím, kde jsem skončil. Jo, my jsme dobře bránili a vlastně... Ty kráso, omlouvám se. No a my jsme vlastně měli tam otevřený pak okýnka dopředu a docela dobře jsme to využívali a dostávali jsme se dobře do šancí, škoda, že jsme ještě měli nějaký šance, protože těch šancí na vstřelení toho gólu bylo víc, ale střelili jsme 3 branky, což je super. To je obrovská úleva, obrovský štěstí teďka, protože to byla fakt obrovsky dlouhá doba a jsme šťastní, že jsme to zvládli, my jsme s tím zatím od začátku dneska šli a jsme rádi prostě, že to takhle vyšlo. My jsme si trošičku zkazili reputaci po tom domácím zápase se Slaví právě na tom Baníku. Chtěli jsme to odčinit a chtěli jsme prostě dneska za každou cenu zvítězit. A to se nám povedlo, teď jsme rádi a doufám, že nás to posílí do dalších utkání a že nám to trošku posílí náladu a hlavu a že do těch dalších zápasů půjdeme tak, že prostě zase budeme vyhrávat. Jo, tak to je nádhera prostě a ta rodina je pro mě nejvíc teďka v současné chvíli a nechci říct, že by byl fotbal na druhý kolej, to vůbec ne, ale prostě člověk ten fotbal trošičku hraje už, řekněme, s takovým lehkým nadhledem, protože prostě už ví, že ty nejdůležitější věci jsou trošičku někde jinde, takže ta podpora je ze strany rodiny, nejenom manželky a dcery, obrovská. Já si to nesmírně vážím, že mě takhle podporujou a že jsou se mnou vlastně celou tu dobu a podporujou mě. To vůbec nevím, to si mě trošku zaskočí, doufám, že nic. Ale samozřejmě doufám, že tenhle rozhovor neuvidí kasárník ale ne, tak samozřejmě tohle jsou radostné povinnosti, takže rád něco do kabiny určitě dám za ten první gol. To spíš otázka na Roba Matějova, takže těžko říct, uvidíme. Ale myslím, že asi bylo dražší narození dcery. Tak 10-15 let zpátky bych tak typoval, ne, mně to připadá. Já si myslím, že poslední legový gol byl v Brně proti Teplicím taky, když jsem vyrovnával na 1-1 po centru Pavla Zavadila, ale to byl nějaký konec podzimní, to byl asi typnul bych si, že to je tak 3 roky možná, no. To je strašný. Jo, tak doufám, že dotáhnu někdy Kubu Janeckýho, ten už má 3 zásahy proti ním, tak budu se snažit příští zápas u nich venku, abych ho dotáhnul.